Bar uprostřed Liberce je teď sice téměř lihuprostý, my ale náš pořad Espresso natáčíme dál. A dnes sem na tuto židli usedne mladá dáma, která si z lásky ke zvířatům udělala živnost. Dagmar Kubištová, zakladatelka jablonecké pobočky Ligy na ochranu zvířat, provozovatelka útulku v Lučanech nad Nisou. Tak vy se staráte o ty opuštěné zvířátka, to teda asi by vás bylo od malička, je to tak? Tak určitě, tato úchylka k opuštěným zvířatům u mě už rostla vlastně od malého věku, když jsem chodila do školy, jako školačka jsem občas rodičům přivedla opuštěné zvíře, takže rodiče byli postaveni před hotovou věc, že se musí postarat a hledat původního majitele, protože já občas jako malá holčička jsem samozřejmě měla tendenci nějakého odcizit, protože ne každý pejsek byl opuštěný, takže jsme pak museli hledat původní páníčky. Takže už si pamatuju, že láska ke zvířatům samozřejmě byla u mě už jako, když jsem byla malá. Také jsem samozřejmě chovala hodně zvířátek, takže vlastně i ta láska ke zvířatům byla od rodičů nebo ze strany rodičů naprosto podporována. A kdy vás napadlo udělat si z toho vlastně živnost? Kdy mě to napadlo? Tak já asi tak nevím přesně úplně, ale v každém případě už v 15 letech jsem teda právě uvažovala o tom, že pořád jsem říkala, abych chtěla mít hrozně moc pejsku, ale vůbec jsem tedy pravda nepočítala s tím, že bych někdy měla útulek, ale furt jsem říkala, já jednou budu mít chovatelskou stanici nebo něco takového, protože jsem i byla členkou kynologického klubu, chodila jsem na cvičák pravidelně, takže takhle jsem trošku s tím koketovala, ale tahle ta myšlenka, aby vzniknul útulek, mě napadla až v 18 letech, když jsem vlastně se chtěla přihlásit do ochranářské organizace, protože už mě to bylo trošku hloupý, že vlastně dělám ochranu zvířat na vlastní pěst. Tak jsem dostala nápad, že se prostě přihlásím do ochranářské organizace, ale ta v tu dobu v Jablonci žádná nebyla. Byla tady nejblíž akorát v Liberci, Liga na ochranu zvířat České republiky, to je vlastně jedna z nejstarších organizací vůbec jako ochranářských v republice. No a já jsem se tady na jednu paní obrátila a ona mi řekla, no a proč byste si tady nezaložili ligu v Jablonci? Takže to byl zase další krůček k tomu, jak se dostat k opuštěným zvířátkům a hlavně teda k jejich pomoci. No tak já jsem tady se dostat toho pustila. Se s ním není zase tak složitý, že? To není, to v žádném případě, ale vůbec konkrétně jako jim pomoc jakoby na profesionální úrovni, to už pak musíte přece jenom mít nějaký řád, být jako nějak organizovaná, takže jsem založila v Jablonci ligu na ochranu zvířat. No a to už právě byl ten vlak, který se rozjel, co se týče opuštěných zvířat a pomoci jim na profesionální úrovni, protože to už pak nabralo velmi rychlý spád. A dá se tím jako uživit? Uživit. No, útulek si sám uživí na náklady svoje, to znamená elektrika, plyn, protože topíme v útulku, na náklady, které jsou potřeba, samozřejmě na krmivo. Na to, že bychom si vyskakovali s financema, to rozhodně ne. Vidlema je nepřehrabujeme. Máme co dělat, aby jsme je uživili, ale díky hodným lidem, kterých je tady zaplať pánbu hodně, tak takhle přežíváme a dá se to zvládnout. No, z čeho to teda vlastně platíte? No, takhle my máme smlouvu s městem Jablonec, takže jsme vlastně útulek pro město Jablonec, který si platí umístěná zvířata, odchycená buď to městskou policií, nebo konkrétně nám, a tedy útulkem. Každého pejska platí po dobu jednoho měsíce, takovou jakoby povinnou karanténu a veterinární péči, a pak už je to na našich sponzorech a na hodných lidech, jak jsem říkala. Takže ho pak pustíte? My ho nepustíme, my se o něj postaráme i delší dobu, takže máme tam samozřejmě pejsky, kteří jsou tam třeba 3 měsíce, jsou tam pejsci, kteří jsou tam půl roku, a máme tam i takový pejsky, který jsou třeba úplně neumístitelní z nějakého důvodu a ty tam třeba jsou skutečně třeba 5 let, anebo jsme tam skutečně měli fenku, která byla u nás od roku 97, kdy jsme vlastně útulek začínali, tak ta tam byla vlastně až do teďka, než teda v létě teď umřela jako 15-letá babička. Protože jsem ještě neřekla, že my letos vlastně jsme toho našeho útulku, který se jmenuje Dášenka, vlastně slavíme 15. výročí už. No a čím to je, že teda zrovna některý ty psy teda ty lidi nechtějí? Je to takový, jako že když si vybírají děti k adopci, takže chtějí jenom ty světlý blondětý, tak to je to stejný jako někdy u psy? Ano, u některých lidí to tak platí, že chtějí konkrétní rasu, konkrétního pejska, samozřejmě nejlépe třeba čistokrevné nebo štěňátko, a to ještě si řeknou podmínky vychované. Někteří lidé jsou samozřejmě ale zase na druhou stranu báječní, protože si vezmou pejska, který je třeba i vrácený z adopce dvakrát.
dvakrát, třikrát a stejně do toho jdou a vědí, co chov pejska obnáší a třeba i právě problematického pejska a ty pak jsou úžasný, před těma lidma smekám. Je pravda, že ne, vždycky si to třeba povede, že se třeba pejsek zase musí vrátit zpátky, ale mám zkušenosti takové, že když jsou lidi hodně trpěliví a opravdu s tím pejskem umějí manipulovat, umějí ho zaměstnat, chodí s ním na procházky, chodí s ním třeba na cvičák, věnují se mu, tak se to dá zvládnout i třeba opravdu problematický pejsek. No a vám se povedlo vždycky všechny psy zvládnout, nebo jste třeba taky jako to museli někdy vzdát, jako říct? Tak jestli myslíte vyloženě vzdát to tím, že bychom museli pejska třeba z nějakého důvodu agresivity, nebo že byl nezvládatelný třeba uspat, to ne. My jsme utráceli pejska pouze snad jednoho, který byl opravdu hodně agresivní, který kousal. Opravdu lidi už byl několikrát vrácený z adopce. Nás pokousal taky a byl to takový darebák a nechtěla ho vlastně ani armáda na výcvik psů. Byl to opravdu agresivní pejsek vinou člověka svého, který ho zkazil. Tak to skutečně takovýhle příběh byl za těch 15 let opravdu jenom jednou. Většinou se nám to podařilo ho zvládnout, aby odešel pejsek do adopce. A pokud se nám ho nepodaří umístit do dobrých rukou, tak ho máme tam u nás na dožití my. No, my s ním pak musíme bojovat celou dobu, co tam je. Daří se nám dobře převychovávat ty pejsky, ale oni jsou zvyklí na nás, jsou zvyklí na to prostředí v tom útulku, ale že by odešli do nového domova, to už si přece jenom u některých třeba netroufneme, protože mají třeba nějaký problém. A kolikrát jste byla pokousaná třeba? Pokousaná jsem byla... No párkrát, jo, nejčastěji od koček, což je zajímavé, protože pochopitelně, ale to ne, že by byly agresivní kočičky, ale protože jim samozřejmě občas dělám něco, co se jim nelíbí, takový odčervování kočičky není zrovna moc příjemný, takže kočka se brání, kouše, škrábe, je to naprosto jasný, to k mé profesi patří. Co se týče těch takových ostřejších pejsků, jsem byla pokousaná opravdu ošklivě jenom jednou a to bylo od malého pražského krysaříka. To je paradox, protože samozřejmě, že na mě někdy občas vrčel i velký pes Rottweiler ovčák, ale na toho jsem si většinou dávala větší. Takže to platí, že nejvíc teda koušou ty malí. Jasný, určitě. Protože, a taky možná to je i tím, že člověk, když vidí velkého psa Rottweilera, je to cizí pes nebo ovčák a vrčí na vás, tak si na něj dáváte víc pozor. Takže radši si vezmete odchytovou tyč a radši zbytečně ho nebudete dráždit, nějak ho zlobit. U toho krysaříka to byla naprosto moje chyba, protože já jsem mu to nevěřila, že on ty zoubky opravdu ukazuje a že to myslí opravdově, to kousnutí a že vrčí. A já jsem po něm prostě šáhla jen tak rukou, no a tak on mi to dal jasně najevo, že teda jen tak jako na mě... Tak to už to určitě někdo... dostala i injekci proti vsteklině, ne? No, vsteklině ne, to jsem nedostala, ale samozřejmě proti tetanu, samozřejmě určitě to jsem očkovaná, ale proti vsteklině ne. Teda ne, že bych vám to úplně přál, ale já jsem vždycky chtěla vědět, jaký to je, protože vždycky mě strašili s tím, že to strašně bolí. No, je to tak, moje mamka byla na infekčním oddělení tady v Liberci, protože byla pokousaná kočičkou při odchytu toulavých koček, polodivokých městských a ta kočička se nepodařila odchytnout a takže si šla na dovolenou sem na infekční oddělení lehnout a řekla, že to bylo docela nepříjemné. Je to tedy trošku jinak, že se nepíchají injekce už do břicha, dávají se do ramene, ale je pravda, že člověku to třeba opravdu nedělá dobře a jsou tam takové prostě reakce nepříjemné. Takže nechtěla bych to zažít. A takže vy to máte už v rodině teda? No, my to máme v rodině, tohle, ano, tohle. Takže maminka s tím taky teda pomáhá. Maminka tam... taky, ano, ten útulek jsem začínala a samozřejmě jsem spolumajitelka, takže druhá majitelka je moje mamka. Jo, to je zase fajn, že. Ona nemá nic proti, že něco takového dělá? Nemá nic proti. Jak jsem říkala, byla jsem naprosto podporovaná už od malinka, takže když jsme vlastně dostali tu myšlenku nebo napadlo nás, že bychom měli útulek, tak to bylo samozřejmě věc rodiny, že celá rodina se rozhodla o tom, že budeme mít na svém pozemku, na zahradě trochu více psů, než je normální. No co sousedi? Sousedi jsou v pohodě. Musím říct, že máme hodně přátel v Lučanech a lidí, kteří nás taky podporujou. Ze začátku to ale samozřejmě nebylo takové, když se občané v Lučanech dozvěděli, že by tam měl být útulek, tak trošičku spanikařili a ten začátek nebyl úplně tak
hezký, ale už je všechno zapomenuto a za těch 15 let si myslím, že ti lidé vlastně a sousedé a všichni ti přátelé už dneska změnili názor, že vědí, že se o pejsky postaráme a staráme dobře, že se snažíme i hluk trošku snižovat, takže zbytečně se nesnažíme jakoby je nějakým způsobem nechávat třeba pejsky venku, aby zbytečně štěkali, takže když mám třeba nového pejska, který je už štěkaný a ještě si na nás nezvykl, tak ho radši dám dovnitř, protože my máme útulek situovaný, takže máme vlastně pár venkovních kotců, ale jinak máme pejsky ubytovaný vevnitř, což je velká výhoda, protože když je nějaký uštěkánek a pláče po svých páničcích první dva dny třeba, tak ho můžu dát dovnitř a ono je to samozřejmě trošku tlumené. Takže a vás to nezbudí už? Nás to nezbudí, my jsme úplně na ráně, my jsme nejblíž, takže když by mě nějaký pejsek budil, tak musím okamžitě já hned reagovat na to jako první, takže sousedí se kolikrát ani možná nedovědí, že tam nějaký pejsek bulí. Uhodila jste někdy psa? A tak to víte, že jo, to samozřejmě ochránce zvířat je milovník zvířat a pokud já něco někde provedou, no tak já mám právo je samozřejmě potrestat a nějakým způsobem jim teda vysvětlit, že tohle to teda ne, tak jim i občas nadávám, jo, to jako není úplně normální. No, to z toho oni asi moc nedělají. Jako, to, že na zahradě občas hulákám smradí jedni, co zase jste provedli, protože oni jsou i to ta samozřejmě smečka taková, která, to jsou taky kazy světí, že jo, takže my se snažíme, aby měli hezký prostředí, my tam kupujeme kytičky a prostě uklízíme a pořád něco vymýšlíme, aby to tam bylo hezký pro ty pejsky. No a když pak něco uděláte, natřete, opravíte a ty smradi vám rozkoušou dveře nebo vytrhají kytky z květináče, prostě je to demoliční jednotka, tak za to je nemůžete pochválit. Takže občas na ně hulákám smradi, co se to zase provedli, nebo dělají na zahradě velký díry, tím mě taky hrozně štvou, protože to pak chodíte, jdete večer po zahradě a máte tam skoro půlmetrovou jámu. Takže tím mě štvou a takže na ně občas hulákám a samozřejmě, že i někdy ta ruka se stáhne na toho pejska, ale to samozřejmě k tomu patří k výchově psů. Já myslím, že i rodiče stáhnou občas ruku i na dítě, když třeba je občas nezvedené a musí se občas vychovat. To je právě docela zvláštní, jak to říkáte. Já jsem si vždycky myslel o těch ochráncích zvířat, že právě jako že jako domlouváme, jako, jo? Tak, no jestli to právě jde řešit. Tak já to můžu zkusit domluvou, ale nevím, myslím si, že to asi nebude moc mít velkou odezvu. Domluva. A myslíte si teda, jak vlastně teda takhle, jak to děláte, že vlastně toho psa vychováte, když už on je třeba, já nevím, jsou mu 3-4 roky, pořád ještě vlastně z něho můžete udělat přizpůsobivýho pejska, který může jít někam dál, jako pořád se to ten pes dokáže ještě naučit? Určitě s tím nemám problém. Odborníci říkají, že se dá s pejskem pracovat klidně i třeba v 5 letech, i když samozřejmě nesmí to být pan pes a nesmí to být dominantní pes. Ten, když už pak je, má svoji hlavu trošku je své hlavy, tak s tím je trošku těžké pořízení, ale bavme se víceméně o těch kříženečcích a voříšcích, kteří jsou vlastně nejvíc v útulcích a ty jsou takový rozumní, že když ve 3 letech prostě přijde a má třeba nějaký problém, že třeba utíká, tak se to dá velice dobře naučit na vodítko chůzí, na vodítkem, venčením a si myslím, že se tohle to se dá ještě v těch 3 letech zachránit. A nediskvalifikuje vás trošku, že jste ženská, jako jestli ty třeba ty psy, jestli reagují třeba jinak na ženský a na chlapy, protože většinou třeba v rodinách to tak bývá, že... Určitě, je to tak. Některý pejsi, třeba můj muž, když přijede z práce domů, tak některý psy jakoby koukají na něj a už ta poslušnost je trošku jiná u něho, než u mě. On stačí říct jenom jednou ke mně. Já to musím třeba opakovat asi 3, ale pak nakonec ten pejsek stejně poslechne. Takže je to vidět taková ta mužská prostě trošku... Jakoby chlapi jsou v tomhle tom asi trošku jiný, mají, jak se to říká? No charisma možná. Možná takový, no asi jo. Co to prostě přijde, on ani nemusí promluvit a pes prostě poslouchá, aniž by vyslovil nějaké přání. Já ho musím vyslovit většinou. A funguje to i na vás teda takhle ve směru od toho manžela? Tak to ne, to jsem zase spurná taky já. Tak a řekněte mi, když teda jdete třeba na procházku s těma pejskama, tak pozorujete taky lidi, jak mají ty pejsky, tak mají je vychovaný. S čím se setkáváte častěji? Jako, to asi, se na to asi koukáte já, profesionálně. Jasně, určitě. No, tak já je sleduju tak půl na půl, bych řekla, protože někteří pejskaři jsou takový, že si myslí, že když
pořídím si psa a teď mi patří půl města, vodí ho zásadně bez vodítka a pejsek si dělá, co chce. Pak se taky diví, že jim třeba občas pejsek uteče, nebo je mají třeba na zahradě bezprizorní, kolikrát je nechávají celý dny, pak se jim pejsek ztratí a oni volají do útulku až třeba třetí, čtvrtý den, místo toho, než aby měli hledat vlastně pejska hned. Takže je to tak půl na půl, protože pak jsou zase samozřejmě kategorie pejskařů, majitelů psů, kteří jsou takový, že opravdu ty pejsky mají furt neustále pod kontrolou, poslouchají je, bezvadně vycvičený a když se jim pejsek náhodou ztratí, tak opravdu hledají pejska hned v útulku, bombardují policii a opravdu jim to není jedno, kde ten pejsek se pohybuje. A co jsou takový ty největší chyby, co třeba vidíte hnedka, prostě když toho pejskaře vidíte s tím psem, tak... No, že s nima pejsek si dělá trošku, co chce, že s nima cloumá a že třeba ho nenaučí chůzi vedle nohy na vodítku a že ten pejsek je prostě takový nezvedený, že chápu to, že třeba některý pejsek je takový temperamentní, je to živel, ale i takový pejsek se prostě musí vychovávat a není nic horšího, než když páníček vlaje za psem, který prostě vidí třeba i jinýho psa nebo nějakou kočku a páníček za ním vlaje, div ho netáhne po zemi, tak to je takový docela blbý, to by měl každý páníček tohle mít už zmáknutý a mít prostě psa naprosto vychovanýho a mít takovou disciplínu. Jo. Ještě velký nešvar pejskařů je, že si třeba takovýhleho pejska dovolají ještě i lidi pustit v lese. Jo. A ten pejsek pak samozřejmě, když zavětří srnu, tak to je průšvih, ten pejsek se neodvolá, on neposlechne. To má kolikrát i problém i poslušný pes udělat. A to pak jsou zbytečný konflikty třeba pejskařů, lidí a myslivců, kteří teda chodí a brání si samozřejmě logicky svoje. Protože skutečně volně pobíhající pes v lese nemá co dělat. I sebe víc poslušnější, protože v lese zase žijou jiný zvířátka a ty tam mají svůj domov a pejskaři by je měli tím pádem naprosto to, jim to tolerovat a vůbec by to měli prostě brát v úvahu, že oni jsou tam na návštěvě, ty pejskaři. Patří pes do paneláku? Ano, proč ne? To jsou samozřejmě názory, se liší, ale já zase nejsem až tak proti tomu. Pochopitelně, že v první řadě se musí páníček včas rozmyslet, jakýho pejska si pořídí do paneláku. Ideálnější jsou menší rasy, ale jsou lidi, kteří si pořídí i třeba většího psa. Nejpodstatnější a nejdůležitější je to, jestli se jim ten majitel věnuje. Protože my zase paradoxně máme nejvíc týraných zvířátek právě v baráč, cích, nebo prostě lidi, kteří mají vlastně zahrady, mají třeba kotec a ten pejsek se z kotce nedostane, jak je rok dlouhej, žije tam ve výkalech a vůbec nezná, co to je vodítko. Tak když to vezmete zase vlastně z té druhé stránky, že pejsek, který žije v paneláku, má třeba prostor 3-1, spí někde pod stolem v kuchyni a páníček s ním chodí 4x na procházku, pak s ním jde celý víkend třeba na výlet, tak si myslím, že takovýmu pejskovi je líp v bytě, v paneláku, než třeba pejskovi v koci, který je tam jenom zavřený a nezná vůbec nic jiného, než jenom ten 2x2 metry kotec. No, my jsme se tady před natáčením vlastně bavili o případu, u kterého jsme se vlastně jednou sešli, kde vlastně pes žije v určitém výběhu, jenom malém a lidé si stěžují na to, že velice smutně kouká, že je takový jako zubožený a jak je možný, že ho teda nikdo nevezme. Oni asi ty podmínky těch psů, to, co ty psy vydržejí a za jakých podmínek se cítí, řekněme, ještě jako v pořádku a spokojení, jsou možná i často trošku odlišný od toho, jak to vidí ti lidé. Je to tak? Že setkáváte se s tím? Že... Ano, ano. Tak samozřejmě, že ta pejskařská veřejnost někdy vidí pejska, který je zavřený v ohradě, je smutný, kouká smutně a veřejnost okamžitě burcuje státní správu, orgány, krajskou veterinární správu nebo policii, že tam je pejsek týraný, ale on v podstatě vlastně v uvozovkách není až tak týraný, i když na něj není třeba moc hezký pohled, ono se to milovníkům zvířat třeba nelíbí, ale zákony jsou jasně daný, takže pokud tam pejsek má voudu zateplenou, chodí s ním někdo, ačkoliv občas na procházku, má tam teda k dispozici jídlo nebo vodu, teda jídlo mít nemusí k dispozici pořád non-stop, ale vodu musí mít pořád k dispozici, Tak to sice není klasické týrání zvířat, ale některým milovníkům zvířat se to třeba nelíbí. Ten pejsek je v podstatě spokojený za to, co má, protože on nic lepšího vlastně nepoznal. Takže když by byl v lepších podmínkách a pak se dostal do takových podmínek horších, tak se mu to samozřejmě asi nebude líbit, ale jak říkám, je takových případů hodně, kdy je to takový na hraně, je to takový trošku půl na půl, kdy my s tím trošku bojujeme jako milovníci zvířat a já
jako vlastně člověk, který má trošku představu, kde by ten pejsek měl žít, tak se mi to třeba nelíbí, ale nemůžu zase na druhou stranu tím lidem vytýkat, vy tu nemáte čisto, vy tu máte příšerné podmínky, to je na odebrání. Já jim můžu maximálně vyhrožovat, ale většinou pak tohle to řeší krajská veterinární správa a ta takovéhle podmínky, jak jsme se o nich bavili, třeba většinou neschledá k tomu, aby to zvíře bylo odebrané. Tak jsou ty zákony nějak špatně nastavený podle vás, nebo? Ne, nejsou, ale tak lidi si to tak trošku někteří vysvětlují po různu. Tak třeba v zákoně je jasně dané, že nesmí být pejsek uvázaný delší dobu jak 8 hodin. No takže tam je to pak samozřejmě na důkazech a na lidech, kteří třeba to i oznámí týraného pejska, kterýho mají třeba v sousedství a on je uvázaný, oni nám tvrdí, že je třeba uvázaný celý dny a že ho vůbec nepouští, tak je to o tom dokázat tím lidem, tím majitelům, jestli skutečně ho drží uvázanýho pouze 8 hodin denně, anebo jestli tady celý den. A to pak většinou ztroskotá třeba na svědcích anebo na důkazech, protože většinou lidé ze sousedství s takovýmhle problémem nechtějí nic mít, oni nám to nahlásí anonymně, ale já když přijedu na takovéhle oznámení a pejsek je zrovna v tu chvíli na procházce nebo zrovna běhá kolem domečku, tak těžko tohle to můžu dokázat, že ho mají uvázanýho celý dny. Nezdá se vám někdy, mně teda někdy trošku přijde, že právě lidé jsou až trošku možná moc jako přecitlivělí právě na ty případy těch týraných zvířat. Já vím, že když třeba my odvysíláme nějakou reportáž, tak potom na to jsou různé ohlasy a na ty reportáže o těch týraných zvířatech jsou třeba mnohem častější ohlasy a mnohem pobouřenější, než kolikrát, když odvysíláme reportáž o někom, kdo prostě je v tíživé situaci, tak mnohem častěji se reaguje právě třeba na ty zvířata. Ano, tak ono možná je to i tím, že třeba lidi si někdy za své problémy trošku můžou sami a ta zvířátka v tom vlastně jsou sami a za to může člověk, takže proto lidi, kteří zase mají naopak rádi zvířata, tak se jim snaží pomoci a vždycky to tak je, že reakce na jakýkoliv zvířecí příběh nějaký, který má špatný osud, tak je vždycky velmi dobrá reakce. Je to také způsobené tím, že skutečně jsme národ pejskařů a milovníků zvířat. Já si myslím, že to je jedině dobře, že nás to šlechtí. Máme tady i kvalitní zákon na ochranu zvířat, takže jsme republika, která opravdu ta zvířátka má ráda, většina lidí, nebo když to, myslím si takhle, že to je asi většina lidí jsou nakloněny zvířatům a těch pár lidí, kteří zvířata nemají rádi, tak těch je pár, doufám, ale někdy nám teda nadělají větší škodu než užitek, jo? Protože to jsou samozřejmě věci, které se nám nelíbí a no, je jich dost, těch nepřítel, nepřátel zvířat. Jíte maso? Já jím maso, ano. Jo, jak to máte v hlavě teda vlastně jako srovnaný, že který zvířátka se můžou jíst a který ne? No tak samozřejmě psi určitě ne, psi a kočky ne, protože pes a kočka není hospodářské zvíře, není to určené k chovu na jídlo. Já s tím trošku teda problém mám, jím minimálně maso a snažím se to skutečně trošku jakoby snižovat. Tak, co třeba králík? To má některý nejím, králíka nejím. To ho hodně přicházíte. Já vím, ale my když máme králíčka zakrslýho, tak nemůžu jíst jeho kamaráda, to nejde. A nesmíte mu to říkat? No jo, jasně, tak on by to ale asi ucejtil. Ne, takže mám skutečně vyhraněný pouze jenom asi jenom kuřecí a tu a tam někdy jednou za čas vepřový, ale jako nedělá mi to moc dobrý požitek. A když se teda stane, že někomu uteče pes, tak a přijde k vám a teď ho tam teda skutečně najde, tak co mu všechno naúčtujete? Naúčtujeme mu odchyt, výjezd samozřejmě a pak hezky pěkně každý den, pokud tam u nás je více dní, tak každý den mu napočítáme umístění pejska v útulku. A to je až jako potom měsíci, co platí město, anebo rovnou? Ne, to pokud je znám majitel, tak to hradí vždycky jenom páníček majitel. Město v tomto případě vůbec vlastně za pejska neúčtuje, protože je majitel znám a majitel si pejska vyzvedne, takže musí uhradit náklady. A už se stalo, že teda někdo přišel a říkal, tak to si ho tady radši nechte? Stalo se to asi jednou za těch 15 let, to je pravda. Byl to takový páníček, který možná byl i rád, že mu pejsek utekl a
když ho hledal po týdnu, tak si tedy spočítal, že vlastně odchyt dělá 250 korun plus asi nějakých 500 korun za ten každý den pobytu, takže mu to vyšlo na nějakých 750 korun, tak to už pro něho bylo asi moc a pejsek mu za to znestál, tak nám ho tam nechal. Dobře. Tak já vám děkuju za to, že jste přišla. Doufám, že se ještě uvidíme, určitě se uvidíme, protože vy máte za mnou ty hezký případy, které nás zajímají, když teda ty zvířátka někdo týrá, a my jim to samozřejmě nepřejeme. No lepší, kdyby jsme se viděli při jiné příležitosti, ale samozřejmě pokud pojedeme na nějakou kontrolu pejska, který by potřeboval naši pomoc, tak budu určitě ráda, když pojedeme společně. Dobře, tak jo, děkuju vám mockrát. Vám taky děkuju. Mějte se hezky. Naschranou. Tak, kolega zastavoval.